Dobrý den, vítejte u aktualit z obce. Ve čtvrtek 2. února se v sále PZK o Bystřice konal tradiční ples pro druhý stupeň polské základní školy. Jak se letošní ročník povedl, se podíváme v dnešní první reportáži. Ples pro žáky 2. stupně má na polské základní škole velkou tradici. Každoročně se jeho organizaci ujímají žáci 9. ročníku, kteří se postarají o kompletní zajištění programu na celé odpoledne pro své spolužáky. Najprv přigotovovali jsme také nagrody do tomboly, chodili jsme po různých firmách i sponzorách. Na štěstí vybrali jsme, myslím, bardzo dużo nagród. Později jsme začali plánovat také řeči jak bufet i funkce různých lidí, bo třeba to mít rozplánované. Dzisiaj jsme tu tylko poukładali jak bufet, tam reproduktory, no i už je gotové. S přípravou většiny věcí na ples si žáci poradili bez problémů. S organizací mě byl v sumě taky problém, dlatego, že my máme jakąś takovou grupkę zwartą, kde tak 6-7 lidí naprawdę pracuje i reszta například jim nie przeszkadza, żeby całą tę imprezę siedzieć w bufecie. Najpierw nasi konferencjerzy przywitają wszystkich, później będzie tradycyjny polonez. Jakaś zabawa, tombola, potem jest występ zespołu folklorystycznego Bystrzyca, potem druga część tomboli, zabawa i pod koniec jest wygłoszenie króla i królowej balu. Moderace odpoledne se ujali také sami žáci 9. ročníku. Také toto pro ně byla většinou výzva a první zkušenost s moderováním v životě. Głównie ten stres chyba, že coś pomylíš albo tak, ale inaczej to w ogóle tak jak przeczytasz sobie 3-4 razy z mikrofonem, to spoko. Velmi pečlivě připravili žáci také bufet, který se doslova prohýbal pod nabídkou dobrého jídla. Máme sushi, frytky, pončky, potom různé také jaké ťastečka, makaronky i popcorn. Žáci se chopili organizace plesu velmi obstojně. Oporu měli samozřejmě také v pedagogickém sboru. Já muszę powiedzieć, że jestem po raz pierwszy klasową i w ogóle ta ekipa cała się sprawdziła na maksa. Są zegrani, są zorganizowani, mają sporo świetnych pomysłów. Ja tylko robię taki backup i w ogóle tak by tam ktoś był za nimi i koryguję całą tę akcję. Zresztą naprawdę można na nich liczyć i jestem z nich bardzo dumna. Była jakaś sytuacja, gdy naprawdę było potrzeba tu jak korygować, z niczym pomóc, nieco co trzeba już nie zwládli sami bez podpory. Nasza młodzież ma niesamowitych sporo pomysłów i te trzeba właśnie ustatkowywać, ponieważ nie każdy pomysł jest świetny aż tak. No i każdy chce przyjść z jakimś czymś nowym i takim i właśnie ja byłam od tego, by to troszeczkę powiedzieć, oj uwaga, trzeba porozmyślać i troszeczkę im pokazać tę drogę, ale myślę, że ogarnęli się świetnie. Velmi povedený ples 2. stupně hodnotil opravdu pozitivně také ředitel školy, který na akci samozřejmě také nemohl chybět. To byla bardzo wspaniała akcja, bardzo udana, bardzo dobrze zorganizowana. Kłaniam się nisko przed tak wspaniałą organizacją, przed pomysłami. Bardzo się cieszę z tego, że dali radę, ponieważ to bardzo trudno zorganizować taką imprezę w takim młodym wieku. Ve středu 8. února navštívili děti z bystřického DDM naše televizní studio v Třinci. Jak se nám exkurze líbila, se dozvíte v následující reportáži. Dobrý den. Návštěva třineckého studia regionální televize IFK, kde vznikají zpravodajské pořady Třinecký magazín, Těšínské minuty, Bystřický report a mnoho další televizní tvorby, je již tradiční součástí programu, který připravuje Bystřický dům dětí a mládeže. Pro příchozí malé návštěvníky jsme v prostorách televize připravili hodinu a půl trvající program, který měl děti seznámit se všemi aspekty naší práce. Děti jsme si rozdělili do tří skupinek a postupně procházeli po pracovišti.
Každý z nás jim představil nějakou část naší práce. Například u nás načítali komentáře a ukazovala se jim, jak se stříhá. U kolegy kameramana pak zkoušeli čtecí zařízení. Na třetím stanovišti se seznámili trošku podrobněji s práci redaktora a kameramana. Vyzkoušeli si práci i kameramana a poté jsme pro ně měli připravený kvíz a museli poznat věci, které pro rodiče byly úplně běžné, ale myslím si, že většina dětí dnes už netuší, co je disketa anebo kazeta do kamery. Nejvíce děti téměř při každé návštěvě zaujme samozřejmě zpravodajské studio, odkud moderujeme všechny naše pořady. Ani návštěva z Bystřického domu dětí a mládeže nebyla výjimkou. Tak děti viděli, že ta místnost je úplně obyčejná, jako každá pomalu kancelář. A díky zelenému pozadí se najednou v počítači všechno změnilo. Za něma bylo jiné pozadí, viděli se prostě tak, jak vidí nás v televizi, což pro ně byl určitě taky zážitek. A nejenom, že si děti zkoušeli, jaké je čtecí zařízení, ale také jejich vychovatelé, kteří s nimi přišli. Takže ani oni se nebáli a vyzkoušeli si práci v televizi. Musím říct, že pokaždé, když u mě někdo byl, tak vždycky se našel někdo, kdo byl odvážný, kdo chtěl číst. A i když mu to čtení nešlo, tak stejně do toho šel a chtěl si to vyzkoušet. Takže za mě děti superově spolupracovali. A dozvěděli se, jak vzniká reportáž. Všechny děti si z návštěvy odnášely zážitky. Každého však nejvíce zaujala úplně jiná představená věc. Co všechno si zatím mohla vyzkoušet a co tě z toho nejvíc zaujalo? Se ta kamera. A jak se ti pracovalo s tou kamerou? No jako... Dobře. Nejvíce zaujaly ty kamery a jak je na tomto světlo a tak, jakože a i ty mikrofony a všechno. Třeba přiblížovat a stmavovat. Některé části práce kameramana nebo reportéra si vyzkoušel také dospělý doprovod dětí. Zaujalo mě, jak taková reportáž může vypadat, že to není o tom, že přijede kameraman s redaktorkou, natočí 2 hodiny, ale jak to celé zpracují a dají dokupy. Během prázdnin Bystřický dům dětí a mládeže pro zájemce připravil opravdu pestrý program, kdy návštěva naší televize byla jen jednou dílčí činností. I během dalších dní se děti opravdu nenudily. Například v pátek 3.2., kdy byly poletní prázdniny, jsme navštívili kino a potom jsme navštívili Bystřický bazén. V pondělí bylo ve znamení pečení, kdy jsme dopoledne navštívili Bystřickou pekárnu Bajus. Úterý jsme navštívili obecní policii, kde nám obecní strážníci nastínili, jak taková práce strážníka může vypadat. Po návštěvě v naší televizi zamířili děti do nedaleké Nové Werk arény, kde absolvovali exkurzi. Bystřický dům dětí a mládeže srdečně zve děti, rodiče i prarodiče na maškarní karneval. Ten bude v neděli 26. února od 15 do 18 hodin ve vestibulu základní školy. Připravena je kouzelnická show, Rej Masek, vystoupení dětí z DDM, hry, soutěže a nebude chybět ani diskotéka. Obec Bystřice vás v pátek 24. února srdečně zve na koncert trojročních období. Tentokrát se můžete těšit na The Cello Boys. Hudebníci hrají pop a rock na smyčcové nástroje za doprovodu bubeníka. Tak doražte v pátek v 19 hodin a 5 minut do promítacího sálu místního kina na jedinečný zážitek. Poslední příspěvek uzavřel tento bystřický report. Mějte se hezky a na viděnou zase příště.